Na slavnostní schůzi k 20. výročí založení jednotného rolnického družstva v Uhrovci 10. února přijel i Alexandr Dubček, který se tady narodil. Ve svém pozoruhodném projevu mluvil mimo jiné o smyslu československé státnosti a osvětlil úkoly polednové politiky. Přítomnosti svého rodáka využili rolníci k přátelskému posezení i k osobním rozhovorům. Nechybělo ani podepisování na památku. Bylo i pečené sele a samozřejmě i sklenka vína. A pak už šel Alexandr Dubček z náruče do náruče.